Svoboda? Podle Hegla je to poznaná nutnost, že jo? Ale to potom převzal Marx. Já se domnívám, že svoboda je to, co nás přibližuje Bohu. Bych to řekl, svobodná vůle. To, že se můžeme rozhodovat skutečně. A to, že rozhodujeme vlastně o svém osudu sami. V tom se rovnáme Bohu jedině, jak nesmrtelností. Svoboda je skutečně poznání své vlastní volnosti z jedné strany a své vlastní uvázanosti z druhé strany, své vlastní zodpovědnosti, protože ke každému právu patří taky povinnost, a to bez zbytku. A vyvážit svá práva a své povinnosti, myslím, že to je, dejme tomu, ta cesta k opravdové svobodě. Svoboda je navíc, dle mého názoru, tedy část toho, čemu se říká svoboda. Mít odvahu říct velice slušně, velice pěkně ne. Ono je velice příjemně říct ano, můžu nebo nemůžu, ale taky potom dodržet ano nebo ne. K svobodě patří volný pohyb, volné rozhodování, co udělám se svým časem, volné rozhodování o tom, co musím a co mám, a co taky nemusím a nemám. Já nevím, jak to ještě definovat dál. To je přece dost známo i z literatury odevšad. Pro mě znamená svoboda moci si vybírat svý úkoly sám a případně odmítnout úkoly, které se mi nechce, nebo na které se domnívám, že nestačím, na které se domnívám, že jsem ještě nedospěl.